Začátek adventního času je spojen v Rychvaldě již mnoho let s tradičními vánočními trhy, které nabízí svým návštěvníkům řadu vánočních dárků či dekorací. Město Rychvald přichystalo tuto akci pro občany v sobotu 9. prosince. Trhy jsou jak tady dole na náměstí, tak potom jsou nahoře na sále. Na sále je to takové komornější, zdobí se tam baněčky, třpití se to tam pěkně, jsou tam takové věci, které by vlastně nešly umístit tady dole venku. Letos je tady taková zajímavá. Je tady dobový kolotoč dřevěný a úplně jiný než loni, tak si myslím, že to bude taková atrakce pro děti pěkná. Své zboží zde letos nabízalo 38 prodejců. Děláme s dcerou bižuterii z různých komponentů, potom ona sama recykluje ze zajímavého materiálu, nevím, jestli byste na to přišel, z vinilu, ze starých těch gramodesek, tak dělá šperky. No a šijeme. Šijeme různé věci, nákrčníky, pytličky, zahlavečky s pohánkou, s mateřidouškou. Jo, takové prostě darečky pro radost. Prodáváme tady věnečky, potom taky svíčky, které jsou taky zdobené ručně a potom baňky, které jsme ručně zdobili a na druhou stranu vlastně můžeme napsat jakékoliv jméno nebo veselé Vánoce nebo podle toho, co lidi si řeknou. Zaujali mě a jsou moc pěkné, byli jsme tady loni, nechali jsme si taky udělat, no a rozhodli jsme se s manželem, že letos pro další vnoučatko necháme udělat další. Mezi stánky bylo po celý den živo. Lidé si sem přišli většinou nejenom pro vánoční dekorace, ale také pro dárky, nebo se jenom tak podívat. Jsem tady s dětma, aby se podívali oni a nasáli jsme takovou vánoční atmosféru. Tu je moc krásných věcí, ale co já s tím už doma dneska? Moc pěkné to je. Tvičky do vázy, ozdoby vánoční, frgál a teď si jdem dát kafe. Chodíme tady každý rok a šli jsme na zvířátka a zvířátka tady ještě nejsou, no. V jednu hodinu tady budou jesličky, tak na jesličky se přijdu podívat. No, tak jsme přijeli na pozvání syna, on tady bydlí, takže si to tak jako pochodíme, podíváme se, co tady je. No, je to dobrý, atmosféra je to dobrý. Tak jako každý rok, i letos byl připraven bohatý doprovodný program pro děti. Hodinu je totiž bavil Pavel Novák mladší, syn populárního přerovského zpěváka, který se proslavil nejenom hity o dívkách pihovatých či malinkých, ale také právě nádhernou spoluprací s dětským publikem. Že tady v Rychvaldu nejsme poprvé, myslím, že jsme tady popáté, jestli mě neplete paměť, ale nemám to přesně spočítané, jezdíme se moc rádi, protože tady vždycky výborná atmosféra, parádní nálada. No a my jsme dneska přijeli s naším programem tak částečně pomíchaným, zpíváme písničky pro děti, samozřejmě zpíváme i vánoční písničky, budou i koledy, později nezapomenutelné hity otce, takže bude pihovat ta malinka nádherná. Tohle všechno tady v Rychvaldu občané uslyší a s dětmi už jsme si to tady užili. No a Vánoce, právě já bych teď měl využité možnosti, nebo chtěl bych využité možnosti, že mám možnost mluvit k vám, k televizním divákům tady v místní televize a chtěl bych vám všem popřát krásné požehnané vánoční svátky, plné zdraví, štěstí a hlavně lásky, protože že té lásky mezi lidmi je stále méně a méně a abychom na sebe nebyli hodní jenom teď o Vánocích, ale zkoušeli to v příštím roce po celý rok. Takže všem v Rychvaldě tady přeju krásné požehnané svátky a budu jenom doufat, že se tady nevidíme naposledy, že sem přijedu třeba příště na Vánoce anebo na ty krásné oslavy, některý máte ty rýby oslavy, že sem budeme pozváni. Takže vám, vlastně televizním divákům v Rychvaldu, všem tady z Rychvaldu přeji krásné požehnané vánoční svátky. Pavel Novák a kapela. Na programu bylo také hudební vystoupení orlovského gospelového souboru Keep Smiling Gospel. Pro nás sbor Vánoce znamenají to, že máme spoustu koncertů, užíváme si tuto atmosféru a jsme rádi, že můžeme lidem dělat radost, vykouzlit úsměv na tváři a že si občas s námi i zatančí na naše písničky. Hlavní částí programu ale byl živý betlém, který si připravili rychvalčtí divadelní ochotníci a slavnostní slovo o vánočním čase pronesla biskupka Jana Šilerová. Dary, které tři králové přinesly tentokrát, ale patřily hlavně rychvaldským dětem. Z Rychvaldu Eva Ilková.